Když jdu někdy z Klementýna, z knihovny, z těch míst, odkud si učený páter Štepling dopisoval s Isaacem Newtonem, zamířím potom na Karlův most. A když jdu po tom mostě, potkávám Španěla Františka Xaverského. Připomenu si, že je to misionář, který nám, Evropanům, otevřel Dálný východ, Čínu a Japonsko. Když postupuju dál, potkávám další vzácnou osobu, a sice svatou Ludmilu, babičku knížete Václava. A jdu dál, dívám se nalevo a vidím svatého Františka z Assisi, který miloval Boha a miloval také přírodu. A dál další postavu, a sice biskupa Vojtěcha, pocházejícího z České Libice. A pokud se dívám na pravou stranu, vidím tu slavnou dvojici z Byzance, Cyrila a Metoděje. A o kousek dál vidím předchůdce Ježíše Krista, Jana Křtitele z Palestiny. A když jdu dál, vidím postavu, významnou postavu svatého Norberta, který pocházel z rýnského Xantenu, ale je, jak známo, pohřbený na pražském Strahově. A nakonec mohu pozdravit Jana Nepomuckého a udělat to tež, co udělali statisíce a snad dokonce miliony návštěvníků světové výstavy v Šanghaji, loni. A tak, když dorazím na ten druhý vltavský břeh, uvědomím si vlastně, k jak slavným lidem, k jakým celebritám se já jako Čech v našem roce 2011 vlastně mohou přihlásit.